Tak vítejte u Stardew Valley. Myslím, že minule jsem získal tohle tu hmyzí hlavu. Meč 6. úrovně. A jinak koukám, že mám u sebe drůzu, respektive víc drůz. A půjdeme na to. Hele, jo jasně, posledně jsem Alt F4, protože jsem si tohle nechtěl zasporovat. Mám pro tebe dobré zprávy. Dosáhl výrazného průlomu ve výzkumu. Demetrius, ušetřím tě technických podrobností. Znáš prázdnou jeskyni kousek od západ, na západ. Jo, to je tadleta asi. Myslím, že jsem přišel na způsob, jak z ní něco udělat. No super, užitečného pro nás oba, Chtěl bych jeskyně přilákat místní druhy. Můžu pozorovat v kontrolovém prostředí, ty můžeš sklízet cokoliv, co vytvoří. Paráda, ve jeskyni mohou být buď houby, nebo tam můžou nalákat kaloně. Kaloň ušatý? Nebo to je kalous ušatý? Jo, kaloň to je, no to bude kaloň ušatý a je to takový ten netopír, co? Kaloni mohou zanechat v jeskyni ovoce, který můžeš sebrat, OK? Co chceš radši, houby nebo kaloně? Já vím, že ty houby potřebuju na nějaký recepty. A ještě jsem žádný houby neviděl. Tak houby. Hned to jdu zařídit, neměl by to trvat dlouho. OK, díky za svolení. On vůbec neříkal, že to je moje, že bych měl něco povolovat. Takže vidím papriky a všechny tyhle ty věci. Rajčata drsně. No ještě nemůžu. Ty, co je tohleto? To je podle mě nějaká ta tajemná věc. Funguje zvuk dobře snad, jo. Houby. Připomíná ti o teráry. Blbou grafikou ti připomíná teráry. To je asi tak možný. Tohleto hru údajně naprogramoval jeden člověk. Neboli všechna čest. S tím, že se jí prodalo už, to je něco jako z roku 2016 to vyšlo oficiálně. A že se jí prodali prostě přes milion kusů, něco jako za 14 dní nebo za 2 měsíce. Neboli předpokládám, že ten týpek je dost za vodou a předpokládám, že na tom teďko pracuje víc lidí. Takže tady mám nějaký zlatý věci. Přemýšlím, jestli potřebuji zlatý rajče na takovýto kvalitních surotel. Ne, to jsou melouny. No ale prodat to můžu kdykoliv, ne? Tady jsou letní plody. Já u sebe určitě budu potřebovat jedno rajče, jednu papriku. Já všecko vyházím pryč. A vezmu si jedno tohle a... Cože, já nemám obyčejný... Jo, tady je obyčejný rajče. Jedno tohle a jedno tohle na kompletaci sbírky. Počkat, drůzy chci taky. Tohle můžu kdykoliv prodat. A ještě jsem teda zjistil nějaký věci, jakože například dává smysl tuhletu, jak tu pec můžu sebrat? Že bych musel vykopnout? Jo. Že těch pecí můžu dát několik zároveň, což mě předtím vůbec se napadlo. Takže jak se vyrábí pec? Měděná ruda, hopla, nevytavený měděný rudy a hodně kamene. A tuhle tu truhlu asi taky budu muset. Takže můžu udělat dvě pece, to vypadá. Pečko. Pec. Čtyři byly, dva programoval, jeden maloval a dělal zvuk. Já jsem se úplně na podrobnosti nekoukal, ale každopádně i kdyby tohle to udělali ve čtyřech lidech, tak je to v pohodě. Jakože třeba na Factorio to fakt nemá. Factorio je mnohem lepší, ale taky na nich, já nevím, já by typu, že na tom teď už pracuje třeba 13 lidí. Nesmím zapomenout zalejit. Půjdu se podívat na ty houby. Jo, ještě další věc mě napadla. Že já bych chtěl asi udělat víc těch věcí, protože to vypadá, že to strašně dlouho trvá. Jakým způsobem se ta pípa dělá? Jo, další je včelí úl. Železný ingot, to ještě nemám. Pípa. Měděný ingot to mám, dříví, jo. A kolik mám dříví? Jestli nemám dost dříví, tak možná budu... 180, to je dobrý. Měděný ingot taky dobrý. Takže... vyrobíme pár píp. 1, 2, 3, 4. 4 pěkný. Tak naopak sem naházím všecko tohle. Druzu si nechám a ty mědi tam taky odezdám.
Strašně dlouhej text, tak chviličku počkejte, já si to pak přečtu. Takže tady dnes máme jeden tenhle ten strom, takže to uděláme taky. Potom budu chtít jeden tenhle ten, tuším, že tohle to druhý je javor. Časem. A potom budu chtít tyhle ty smrky. Asi bude nejlepší v nějaký budoucí fázi. Takže jeden, dva, že by, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dobrý, takže mám teďko dva od všeho. Je dost dobrý. Staduvali právě velký update, vidíme, co všechno přidají. Právě bude velký update, bude tam multiplayer, to mě zase tak nezajímá, protože já tomu 4 měsíce snad to bude stát za to. To je dobrý, no. Takže půjdeme se pojít do jeskyně. A taky tady trošku vyčistím. Hopla, co jsem říkal, houby, jo. Ne. No ale musím zalejit, to je absolutní priorita. Potom dejme tomu ty drůzy. No a tato věc taky už tady nedává smysl. Dobrý. To je dobrý. Hele, tady jsou nesebraný rajčata. Tuším, že... Tato vypadá nějak pokročilejší. Tuším, že mám hodně zasazených melounů, že jo, od minula. Vím, že jsem tam tu jednu řádku nezalil. Já vím, co to je, hele, počkej, už to musím brát, to je taková ta karambola, právě, no, karambola. Karambola ovoce 125, hustě. A se, je to sebraný, no, tak to musí být úplně mega drahý. Další věc, která zase jsem se koukal na Dainena, já se vždycky na něj koukám zhruba tak, abych si to prostě nezaspojoval, ale občas on dělá trošičku nějaký věci v jiném pořadí. A zjistil jsem, že v podzemí, v nějakém tuším, že 20. patře, kde já už jsem byl, proto jsem se na to koukal, tak, že tam je, jak je tam takový to jezero, tak mě nenapadlo, že se v něm dá rybařit. Tak tam jsou druhy ryb, který není možný ulovit jinde. S tím, že zatím, teda u něj jsem viděl jenom jednu rybu. Ale dává to smysl, jak je tam půjdu. 12.40. No a tohle konef je fakt dobrá. Hala, hala, hala. Nějakej buď javorovej syrup nebo to druhý. No to je pro nějaká dubová míza. Ale. Tady ještě jeden řádek na ní koukám. Tak, tím by bylo všechno zalitý. Karambolu asi prodám, já mám takový pocit, hop, podíváme se schválně na tyhle ty seznamy, co je co, balíček plodin, tohle ne, balíček kvalitních taky ne, jo, tohle to teďko mám, borůvky se ještě neurodily, a tady taky někde mám ty keříčky, ne, či zvířat vůbec, balíček podzimních taky ne, řemeslných výrobků tady to není, špísné, výtvarná místnost, podzimní, exotické. Jo, tady je ta mrkev! To chválně si jsem jí snědl nebo ne? Dubová prysky... Cože, já jsem sem nedal dubovou pryskyřici? A sám nemůžu teď, co? Takže dubová pryskyřice je tam dvakrát a javorový strup taky získám. A mrkev tu jsem už někdy viděl. Zvláštní rybino. A on právě tam tohle to tam chytil. Ryby jsou mi teďko jedno. Ještě nějaký další věci. Kotel na kovář, železný ingot vůbec. Jsem neviděl. Já to vždycky musím takhle projít, bohužel, prostě to nepamatuju. Trezor je jenom o penězích. Řadí s věstníkem, no právě. Šéf, kuchař. Tady už je jeden ten syrup. To je ryba. A
Starfish, dobře. Takže... Tam odníst věci. Takže co s váma? Ty pryč, Starfish, tenhle ten asi taky sem. Nějaký bordel, ne, nechci zalejovat. To třeba odložím, no jinak to vypadá snad správně. To se přendám na kosu a může mít. Tady, ale tohle si můžu vzít. A jdeme. Tady nic nevidím. Pojďme dřív ke kováři? Asi jo, pojďme ke kováři, rozbijem drůzy. Ale quest. Ty narozeně nějak ignoru. Potřebuju chaluhy. OK. Ale jo, svačinka. Tady nic, tady stará paní, jdem ke kováři. Teoreticky by v těch drůzách mohly být nějaký železa, co? Hele, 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 hele. To je nějaká novinka. Musím koupit zmrzlinu? Hahaha, 200 pade. Plus 100, plus 40. To je fakt drahý. Špatný pořadí. Hahaha, ty jo, takových věcí. Takže pojď mi rozbít drůzy. Jedna. To už známe, to je na nic. Kámen je taky na nic. Jsem to ještě nikdy neviděl, takže to bude dobrý. To už taky známe. Že jsem se dozvěděl jednu věc, že v těch pecích je možný péct křemen. Takže chtěl bych ti darovat Celestit. To je asi všecko, co? Nic já nemůžu. Takže teďko půjdu... Co tu mrkev? Tu jsem neviděl, co? Tyhle ty dvě věci můžu odevzdat. Tyhle tu taky. Takže tři věci můžu odevzdat. To je asi dobrý. A potom asi... Možná po cestě rovnou můžu sníst nějaký věci. Doplním se energii, půjdu do dolů. 15,50 v pohodě. Pokusím se stát do, nevím, kde jsem byl posledně, v 25, v 30, něco takového. Teda v 20 nebo 25. Pijeme všechny. Bude potřeba hodně křemene. Takže. Myslím, že rybu nemám. Já se fakt nepamatuju. Tady by mohl být třeba takový ten dub. Šéf kuchaře, to ne, to ne. Už jsem byl. Tady ten jelec, houba není. Jo, já jsem nebyl, ne, já jsem byl dole u pláže a nevzal jsem to. Fakt problém, že si nepamatuju, co je co. Ty ne, ty ne. Ty ne, kurník. Jasně, paprika. A rajče, ty mají být nalevo, tam jsou jenom peníze, že bych si koupil za těch 2500, co? 25,5. Další věc je, že si můžu šetřit 10 tisíc, já si budu skvěle šetřit 10 tisíc na ještě větší batoh. Ryby podle mě nemám. Počkat, ale kde jsou takové ty další dubové věci? Tady nahoře je sklizeň, to je easy peasy. Řemeslných výrobků ne, jarních plodin podle mě ne, kvalitních plodin taky ne, letních plodin jo. Já to tady zrovna už mám. Takže... Ještě jsem nesklidil melouny? Nevím, že jsem je sklidil. A že bych je prodal, protože nebyly kvalitní? Teda to by bylo blbé. No a ještě... To se projedu rychle. Ta dubová míza druhá, že by byla tady dole? Zimní skly... Hele, hele, to je. Takže mrkev, javorový syrup. No, mimochodem to znamená teda, že
Tohle to když tak budu moc sníst, tohle to vůbec nebudu chtít. A můžem asi do podzemí. A jo, já mám ten novej. Ten nový meč. 17-20, no to tam asi nepobudu úplně dlouho. Takže teďko je mým cílem koupit si nejdražší batoh asi. Je mi jasný, že je hromada věcí, co můžu dělat jiných. Můžu třeba koupit nějaký budovy a tak. Ale to je mi jedno. Tak, půjdeme do nejnižšího patra. Teprve 20. No hele, počká, tak to je ono. Jsem potřeboval. Co dělají tady promočený noviny? Já bych si nějaký ten recyklátor doprčit. Ale recyklátor potřebuje železo a to jsem ještě vůbec nevěděl. Takže asi musím hloubit a hloubit. Doprčit? Day 9 předtím tady dvakrát nahodil a měl z toho dvě ryby. Možná to bude časem. Jako je tady hodně jídla, to nemohu říct. Tyko. Ha, konečně. Cihlovec? What? To tam podle mě ani není v těch speciálních rybách, ne? To jsou ryby. Rybí nádrž, krabí pasti, zvláštních ryb. Tady není. A asi kde jinde by mohl být. Cihlovec, je z nějaký jídlo? Ryby. Asi ne. Tak asi bude jenom rybařit. A oh, to je nějaká trošku agresivnější. Wow. Ne. Ne. Aspoň bych mohl třeba vylovovat rybaření tím vlastně. To byl asi ten cihlovec, co skoro nehejde. No. Hej! Hej, ryba příznačná, to jsem potřeboval. 21, no tak ještě budu rybařit, ale tady budu rybařit pořád. Protože podle 5 pater nedokážu projít. Třeba to aspoň nedu něco zajímavého. Byl jsem greedy. Sakra. Snažil jsem se víc o truhličku než o tu rybu. Nakonec mi pláchla ryba, jak jsem nestihl ani truhličku. 22 hodin. Musím otočit i nahoru. Braille. Huh.
Skoro mám energie, no. Tohle to je asi poslední. 11.27. Ona bych ještě jeden mohl dát. Pojď, pojď. O. Je. Máme. Vší přízračná ryba. 74 centiáků, to jsou tak velký. Zkusím ještě jeden. Ještě jedna půl. 11, takže 8, jo, rybaření. Spotřeba 8. No dobře, tak to je všecko. Takže přízračnou rybu umístíme. Pryč z dolu. Tma. Zajímavý způsob rybaření, jak se to reálně provádí. Mačkám levý tlačítko myši a tím mi jede takovej ten obdélníček nahoru. Když ho pustím, tak jede dolů. S tím, že tam je nějaká prodleva a je tam i setrvačnost. Nebo to není úplně nejjednodušší. Ale sakra. Kurník a teďko navíc. Jsem se unavil příliš. Že musím sníst tohle. Teď si to přepnu. Tak a máme. Ale 0,30, sakra. Zvláštních ryb. Tyjo, ta lepší. Dvě s hvězdičkou, ústě. No asi prodám všecky. Budu se muset podívat, jak je to s těma melounama, až jsem ještě nepřines. A to asi radši až zítra. Zalil jsem. Bude se dít něco zítra? Pondělí. Zítra prej vůbec nic. Jedna hodina. Nebe je červíce, já to už si pro jistotu to nebudu řešit. Jdeme spát. Žádný level up. Škoda. Takže, hele, tady je pošta, tady tam jsou rajčata. Tohle pes. Takže, tady odložím úplně totální bordel. Ty seš bordel. O tom. Tady mám nějaký věci na jídlo. Co dávám sem? Zná ryby? Sem dávám ryby. Takže budu potřebovat jednoho toho. Tady musím mít jeden exemplář od každého. Potom papriku to už se nám dává. Takže paprika se. Hele, je tady melon, takže ten chci. Paprika pryč, rajče jsem tam asi dal. Co já vím, hrachorvoný. Sem dáme taky. Tady nepotřebuji mít ten bonusový. To je ještě, to je ten bonusový. Jinak věci na jídlo teda si dávám sem. Pryč. Melon potřebuji odevzdat. Pozemský krystal, zatím pořád nevím, na co to je. Už to odložím sem. Ale neříkejte mi to. Ty sem, trpasečí helmu podle mě můžu prodat. To je něco jiného, co bych mohl prodat. Zlatá ruda, hohoho. Takže co, takže teďko udělám ten quest na prodávání věcí. Rajčata tam nejsou, že? Tam jsou melouny. To znamená, že všechno tohle pryč, vem si jednu. Ty můžeš pryč, vem si jednu. Ty pojď pryč, karambolu si nechám, kdyby někdo jednu potřeboval. Takže teďko to ostatní můžu prodat. Prodej. Tohle ne, tohle prodej. Snad je to dobrý. Snad jsem něco hrozně nepodělal. Takže. Farma bude uvedena v příštím slibná místa ve Stardew Valley Tribute. Jsem opravdu uchvácen. Nebude to o ničem tato informace. Říkáte, že mám dělat, že mám pest křemeny, jo. Křemeny. Odevzdat. Nemám moc uhlí.
Šralčáku, nevím, nevím, co jsi tam psal, ale Nightbot tě informoval, že není možný dávat odkazy. Obecně prostě není potřeba do chatu dávat odkazy, jestli něco chcete říct, tak to řekněte. Cože, já už mám energii? Jsem se asi blbě vyspal. Pixelové. 0 dropnutých frameů. Nevím, možná Twitch a bordel. Koukáš se na Sorsu? Ale jinak teda samozřejmě prostě ten bitrate na, když se hodně hejbu, když se hejbe celý pozadí, tak možná přitom nemusí být kvalita obrazu úplně dokonalá. Na YouTube vždycky dávám záznamy v plné kvalitě, když tak vykřičník Stardew. S tím, že tam publikuju jeden díl denně, to znamená, že tam je to pozadu. Jakože tohle to nevím, koliká tady díl tohle, třeba 7. A na YouTube dneska třeba vyšel 3. Ha, sice omyl, ale příjemný. Energie je málo. Musel jsem muset vydat nějaký šišky. Tak, to se podařilo. Jdeme kopat šišky. Jak motykou. Tady vidíme šišku. Vykopaná. Má fakt málo energie. Ale tam se taky něco, asi taky šiška. Kostka, pojď. Ale tam se taky něco. Koupáč. Funguje. Hlava. Jedna šiška, druhá šiška. Energie moc nemám. Krumpáč. Já si tím, jak jsem šel spát včera pozdě. Šiška moc energie. Tady určitě bude výhoda, aby nebylo tohleto křoví. Protože potom se tady nemůžou rozsemeněvat stromy. A já bych řekl, že stromy asi potřebuji víc než ten fiber. Ten fiber jsem podle za celou dobu potřeboval jenom na strašáka. Dobrý. Kosa je trojka. Pěkný udržování na nic. Smíšená semena. Jo, já bych chtěl vlastně i ty starostovi nějaký kaloty získat, co? Dvojku, tak ty pojď sem. Ty pojď sem, ty naopak hodně šišek. Ale tak ještě jedna. Tady taky hodně šišek. Mám ten krumpáč, tak to je vyčistím. Pokládám, že kameny se tady nebudou vytvářet, takže už jsem unavený. Tak, co můžu dělat? Tady u sebe jako nemám nic, jsem úplně unavený.
vyrobím si svačinky. Tak, ty. Svačinky, aspoň dvě. Ečko. Ne. Ty. Yes. Yes, ještě druhou. Ano. Podíváme se, co questy, podíváme se na pláž, tam jsem dlouho nebyl. Melon potřebuji odevzdat, smíšený semínka, to je klidně, ne, ty tady můžu zasadit. 16. tam prostor. Jeden, druhý. No, ale to nebudu ani hnojit. Další, takže jdeme pro quest, jdeme třeba ten melon odevzdat taky a na pláž. Nightbot celkem jako výrazně zabraňuje psaní nesmyslu, já se ani nebudu koukat, co to bylo. Teoreticky je možný, že to bylo nějaká normální zpráva, jenom se to Nightbotovi nelíbilo. Hele, svačinka, ojej. Žádný kytky pořádně. Ani červíčci ani? Jsme potřebovali motiku, co? Až to ježka tady potřebuji získat. To tady není. 15.40, to znamená, že tady bude dát rybaři. Třeba nějaký bublinky. Žádný bublinky, jo. To je jedno, zarybaříme se. Je tam ještě, je tam. Nada. Aspoň se to dá jíst. Dneska půjdu spát rozumně a zítra. Hele, hele. Nějaká normální ryba. Oh. Tohle je tam pořád. Aspoň, že byla rekordní. Která nedávala smysl, jinak super stíl. Díky. A pište tam jenom věci, které dávají smysl. Počkej, nechtěl někdo chaluby? Někdo chtěl chaluby? Gas? To je tuším z hospody, no tak já mu je přinesu. Jo, ok. Co quest? Ne. Dodání, to je ono. Potřebuje chaluby, dobrý. Nový předkrm. Ne. Pan chce pít, ty už jsem to dal. A ona mi... A prostě se to nějak nesplnilo. To bylo fakt nejhorší. Přineste pem pivo. 400 jsem za to dal. Starostovi kratě asi ty jsem ještě nenašel. Proč si myslím, že teďko chci k rybářovi? Asi nechci, ne? Jo, do hospody. Ale tady je tohle. Mimochodem si to přepnu na kosu. Před lidem tady vůbec nevadí, když šlhám kosou. Tak a ty si chtěl, pokud se... Proč nemůžu? Posaď se uvolnit. Nechci se posadit uvolnit, chci ti dát chaluhu. Super, tady je ta odměna dle dohody. Takže dodání, děkuji, 60. 18.30, starostovi kratěsi. Tak půjdeme se schválně podívat doleva dolů, protože tam už jsem fakt dlouho nebyl. Obecně tam v té levé části. A bylo nějaký zemětřesení, který mi údajně uvolnil nějakou cestu někam, kam jsem dřív nemohl. To může být naopak úplně nalevo nahoře. Uvidíme. Voda je na hlas proti mě.
trošku stiším. Trošku jsem to stišil a uvidíme. Poslední něco bylo tady. Mám být fialový. Nebo kraťasy, nějaký trenky nebo co? Jsem se nějak pořád nemůžu dostat. Je tam čo? Počkat, nemůžu rybařit v tomhle? Co? Někdo říkal, že můžu v surech rybařit. Ale to asi je až úplně hláčka. Něco tady je. Ha. Co to je? Že bych to posekal sekerou? Prý nefunguje, ale nejsem moc najezený. Tak sníme chaluhu. Vrátíme si kosu do ruky. 20-40. Hopla! Čepky! Jo. To je pravda, já jsem měl takovou nějakou divnou zprávu, něco jako mňau, přines peníze, mňau, máme čepky. Ha, dobrá čepka, ohebný čepec s pomačkaným, vypadá to, že už toho hodně zažila. Úspěch 15 000, úspěch rybář. Jo takhle, neboli jakoby za tisícovku jsme schopní si koupit něco, co bude značit můj pokrok hrou, ale asi reálně to je na nic. Každý, když je směrem dolů, tak to pixel. A nahoru ne? Bohužel no. Do stran ne, jo. Tak fialový tady nevidím. Ani doprava, ani doleva, ani nahoru. Ale dolů, tak to je borda. A se pokecáme s kouzelníkem? Nemůžu tady doleva? Nemůžu. Protože tady, Mko, tady se ještě dá dostat takhle do tohohle toho lesa nalevo. Ale ještě jsem nezjistil jak, teoreticky takhle horem nějak? Zkusíme jít za ním. Tady je nejlepší hudba. Pokud mi nechceš dělat něco důležitého, tak mě nech na pokoji. Mám spoustu věcí na práci. Ještě? Kámen, začíná fakt blbě vidět. Tady mě hlavně zajímá, jestli se můžu dostat takhle doleva. Vypadá to, že možná jo, ty. Ne, nejde to. Ne, nejde to. 22.50. Jdeme domů. Doufejme, že bude pršet a potom půjdu do dolu. Tady už nic nevidím. Mám něco na prodej? Mám něco na prodej, prodáme to. A já se podívám, korál, ten můžu prodat, meloun, ten jsem chtěl dát tam, chaluhy můžu dát na snězení, pálivé bobule, ty tady jsou, hrachor tady je, takže to můžu všechno prodat, na to určitě mám, takže bordel čestal, ne bordel, se pořád všechno dá recyklovat, pa. A jinak tady prodám, ne, jinak tady prodám tohle, chaluhy ne. A je to. Doufám, že dostanu hodně peněz. Skan dost peněz jsem dostal. Parma jedno, hrachor, korál za 120 zlatý. Pálivý papričky, tohle je za 60, tohle je za 90. To je dobrý. 2,5 tisíce.
Kubínko jak 6? Tak 6. Ty zase jsem tak málo energie. Hele, borůvky. Cože, a těch je? Co nějaký zlatý? Hej, zlatý borůvky. Stačí mi jedna borůvka tam nahoru, tak to je paráda. Tak, co s tím udělám? Musím zalévat zase, co? Ne, dnešek asi bude krátkej. Takže, asi budu chtít zaprvé tady. A já nejdřív půjdu odevzdat věci. Třeba tady totiž bude quest, přines mi 50 borůvek a já bych je prodal všechny kromě jedný, že? Zatímco na borůvky určitě může být quest, že jich chce 20. Nachází mi chaluhy, Emily, 60. A chaluhu já mám dokonce u sebe, co? Emily je kde? Emily plete na levo dole. To je ono. Takže jdem tam. Když už jsme tady, tak půjdu na tu pláž. Emily by měla být tady. Je zavříno 9. Dobře, tak půjdem nejdřív na pláž. Žádný červíčci. Alebo nic. A teď to je ten ježek. Není. Fakt tady není co, ani žížalky. Osmdeset. Ještě budu dumpster divovat, mezi tím bude 9 hodin. Ale šel jsem do jakolu, to je pozitivní. Rozbitý CDčko, 8.30. Dobře, tak teď kopneme do komunitního centra. Já jsem zapomenul na to zaletí. Teď trošku posekám trávu zase. Ne, nechci zalívat. No a cože jsem chci dát borůvku a meloun, to je oboje nalevo nahoře a tím možná dokonce mám zkompletovaný ty plodiny, takže něco získám. Dobrý, věříš jo? Hahaha, meloun, borůvka, hej! Odměny, kvalitní postřikováč! 8 přilehlých dílků. Jo, to znamená, že všechny okolo sebe. Jo. Jo. Hele, počkat, není to zase takový to, jak se rozšiřuje někam jinam? Ne, to asi není, co? To by byla kacína totiž. Ale tohle je vždycky podezřelý. Posledně vždycky byla kacína. Kam jde tenhle týpek? Nic. Už je 9 hodin. Takže Emily odneseme věci. Je 17. Takže teoreticky bych si mohl koupit ještě nějaký semínka na 10 dní. Emily je tady, že? Ty jsi Emily? Vy a Haly nejste kamarádi, nechci k Haly, chci k Emily. Absolutně netu... Hele, to vypadá, že je Krejčová. Ne, Emily, pojď ven. Chci, mám pro tebe řasy. Říkaj, třeba když se dám nad hlavu. Pojď ven, mám řasy, chceš řasy. Ježíš, to je blbost. Jo. Já se mi podívám, co máte pěkně v popelnicích. Železný ingot! No a budu muset hodně zalejvat. To si nemůžu sebrat, co?
Jsou nějaký šišky někde. Žádný nevidím, trošku to je vyčistím. Hele, druza hustě. Ty kameny u mýho baráku taky pryč. To vypadá dobře. Další druza? Budeme se podívat, co ty houby, a potom jasně, potom tady musím dát zavlažováč. Jak to, jak já to udělám, ty? Zavlažováč asi největší smysl teďko dává tady, co? Samozřejmě, že teďko to není optimální, možná to je vykopu a klou, myslím. Asi pohnojím, hle, tam si něco. Tenos. Houby se rozsemenějou sami, nebo ne? Ha, ha, něco můžu sebrat dokonce? A tahle ta modrá houba podle tu na něco potřebuju, ne-li i tam tu druhou. Fialová houba, běžná houba. Hustý! Takže asi každý, nevím jestli to je každý den, to zjistíme. Tady je nos, tady ještě vidím nějakou další věc, tady taky. Zhruba dobrý. Tak ho musím zalejit. Ale tady je ještě červíček. Inventář je plný. Takže co, asi prodám borůvky. Respektive jednu si nechám. Znám zlatou, takže nechám si jednu zlatou borůvku. Jednu základní borůvku, to je dobrý. Jako si ostatní věci to fakt můžu prodat. Houby asi nebudu, liška, krmivo. Kameň nebudu prodávat, tohle nebudu prodávat, tohle prodám, tohle prodám, tohle prodám, tohle prodám, tohle neprodám, takže bordel. Potřeba dřevo vyřešit. Ještě jsem furt nezalil, vím o tom. Ty, se dáme ty houby, železný ingot drsný. Já kulu si vezmu, tohle odevzdám, seřáď, takže jedna, dvě, já nemám žaludy. Můžem zalejt? Ne. Sice mám výborný meč, ale už jsem dlouho nebyl v dole. Vlak projíždí Stardewell. Lázně! Kurník, jak se dostanu tam? Zkusíme to třeba příště. Doufám, že bude pršet. Lázně. Kde je vlak, ty? Jako nejvíc na vlak vypadá tohle, co? Hele, železnice. Jo, tak tyhle ty sprinklery ty už dávají smysl. Tady nemám energii. Vypiju já kolu, ano. Chaluha. Emil asi má smůl, hele. Asi fakt má smůl. Tak nebereme vodu. Jedna, dva, tři, jedna, Už jsem se aspoň naučil ovládat trošku. Thank you.
To je zajímavý, protože... Ale sakra. Zrovna jsem si chtěl chválit, jak... Jak nemusím být otočený tam, kam chci zalévat, ale ono asi, jo. No, nevím. Teďko ne. Tak už skoro nemám energie. No a poslední zaliju. A asi spát? Přemýšlím, jestli jsem něco nezanedbal. Snad ne. Ty druzy klidně můžu udělat, co? To nevyžaduje žádnou energii. Mám čas, takže jo. A půjdu si rozbít druzy a uvidíme. Třeba po cestě najdu červíky. To je, doufám, že kovář nemá do 18, to určitě má, Ježíš Maria. Do 16, to je dement. Je. Vyhazený čas. To je určitě Emil, ne, Emil měla tuším failový vlastně. Někdo, koho jsem vypadá to vyignoroval, že se těší. Revivor se těší na stream počítačích. Řekni mi, že zítra bude pršet, hele. Celý den jasno a slešno, jděte někam. Ne. Pravý tlačítko. Královna repríza, to mě nezajímá. Duchové se dnes cítí neutrálně. Nevím, co to znamená. Nevím, co to znamená, jestli to znamená třeba, že když budu... Hehehe, zase si můžu zvolit, jo. Rancher nebo oráč. Hodnota plodin zvýšená, zvířecí produkty. Tak zatím zvířata vůbec nedělám, takže jdeme oráč. Borůvek? Ho, ho, ho. Tak 8 tisíc? To znamená, že za chvilku budu mít 10 tisíc a koupím si největší batě. Hej! Ale mám plnou energii, super. A pozbíráno... Spíš teda na pozbírání. Ježišmarja, vidíte, tady je ten spodní sprinkler, to je dokonalý. Jo, tady začínají... Čekat, co to je? To nejsou melouny, ne? Že tohle byl... Možná to je meloun? Papriku podle mě nepotřebuju, to podle mě můžu prodat. Jenom se tady podívám, jestli tady mám... Zlatou tady nemám právě. Papriky dobrý, papriky mi připadají geniální. Zaleju a půjdu do podzemí. Tak nějak zhruba tady vidím nějaký věci. Hop. No tyhle ty sprinklery lepší budu potřebovat. A na ně ještě nemám recept, co? To je aspoň dobrý, že to nepotřebuje žádnou mozkovou kapacitu. Je. Ale větší kapacitu vody. Mimochodem, upgrade konve dělá nejen to, sakra. Dělá nejen to, že takhle můžu dál zalejvat, ale zároveň mi to zvyšuje objem konve. Něco jako z původních 40 na 45.
Já tentokrát půjdu takhle horem, protože tam tuším, že by mohlo něco být. Tak, vykopeme různé věci. Vykop tohle, ale žaludy jsem potřeboval přesně. No, ten jsem nepotřeboval, ten zjedím další něco. A to pak je žalud? Ne, ten Javor už to je. Takže odevzdej tohle, tohle, druzy asi taky teďko nechci mít u sebe a půjdem prostě do toho dolu. Takže nějaký jídlo vezmu, řasa. To je jedna věc, potom fialová houba, to potřebuji tam na kompletaci. Seřad, jo hele, já si můžu udělat jedna, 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 můžu udělat svačinku. To by taky mohly být možná nějaký řasy, no vida. Tohle, tohle a je to vyrob svačinku. A jdeme. Sněz. Ano. Je 10-10. Úplně luxusní čas. Cílem dnešního dne je se dostat minimálně do 25. Hele, počkat, co to je houby? Nic. Hele, žížalky. Kniha. No, a na mě to, nebyl než byste zatracenou knihu, na mě to někde jakoby tady dělalo dojem, možná, že by to bylo až na té další obrazovce, jakože tam nešlo projít nahoru, hele, hele, no to je podle ono, tady, tohle to je podle ono. Čekat, tam jsou ještě bobule. Hrozné, můžu si nic, co? Aha, nový prostředí. Takže, lázně. A vlak. Ha, ženy a muži. OK, muži. Vypadá spíš jako posilovna, než jak lázně. Nevím, jestli na něco, zatím to nebudu zkoumat. Vypadá, že je nějaký bar. Pozor, vlak. Tady něco udělat? Hla. Tady něco je. Otazník. Otazník znovu. Krumpáč. Nic. Tady to bude masivně pokosit. Tu vlákninu stejně v podzemí vezmu a zahodím, jak se znám. To jo, jde fakt hodně. Nevím, jestli to k něčemu bylo, kromě toho, že jsem získal hodně vlákniny, fakt hodně. Takže potud to je asi dobrý. Jakože jsem jí získal fakt tolik, že ji asi nezahodím. Ještě pořád rozumný čas, takže do těch dolů furt stíhám. Nejsi náhodou Emily, která pořád potřebuje řasy? Abigail, doprčit. Kdybych měl požádat meč, byla proskoumala jeskyně Horského jezera. To musí jít v tuhle dobu pěkně chladno. Dobře, tak já tam teda půjdu, už mi to radíš. Ale smíšená semena, ty nemůžu sníst, co? 60. Nějakých vláken, to je dobrý. Tak. Pojď na dvacítky. Vezme si mezí hlavu. A my záci to uvidíte. Měď.
Jo, podle všeho je na tyhle ty věci lepší. Jedna, dva. Na ty kbelíky je lepší zbraň. A tady by mohly být teoreticky takový ty. Právě, ty bláho, já jsem ničič. No a teďko potřebuji zjistit, kudy dolů. Ty bláho. Takže kudy dolů. Ale tudy. Prevíti. Totálně úplně všemocnej meč. Tak jsem zpomalený. A tohle jsem nedal. 13 zemědí. Já dám 10 až 20, ne teďko? Proti těm 2 až 7 nebo kolik jsem začínal. Úžasný. Hele, to pas, o tom už mluvíme. Ha, ha, ha. Tady nic. Hodně dobrý postup. Kámen, kámen, hele, tady je cesta do podzemí. Hele, ametyst, ten už jsem uměl. To je úžasný. Čekaj, tak já rovnou něco s ním, třeba tady ty řasy. Jo, chaluhy a řasy jsou něco jiného. Už to chápu. By asi stačilo zatím. Tak jsem co, 23, vy to vidíte. Hele, tyjo, tady je hodně. To bude problém možná. Ježišmarja, to je dobrý. Ježiš, to je tak dobrý. Dobrý, potřebuji uhlí, myslím, že ho mám celkem málo. Je mi jasný, že jsem schopný uhlí teďko vytvářet v takový tý peci na dřevěný uhlí. Něco jako z 20 stromů. Zabij nekonečno slizáku. Není. Teďko tady úplně samo. 19.30. Hala, hala, hala. Tam je nějaká místnost plná odměn. Hala. Sám teďko, potřebuji zbraň. Ani by byla. Ale co lůčíka za to? Lůčíka asi mrtvé. Jsme nějak jinak. Sakra. Haha, to už jsou tři podzemí, o kterých vím. Čekat, já tady budu chtít. Halačka, ještě jeden lůčík. Energie. Jsme zbylý řasy, 21 hodin, další řasu.
V té televizi, podle toho, jaký jsou šťastní duchové, taky má štěstí ve hře. To asi chápu, no. To jsem si tak nějak myslel. To znamená i šance najít schody v podzemí a tak, aha. No, to znamená, že dneska mám asi velký štěstí, co to vypadá. Zároveň to říká i, jaký mám šanci najít něco v krabici. No, vypadá to, že nic moc, našel jsem dřevo. Ale hardwood jsem našel. A už jsem plnej. Tak. Třeba obyčejný. Zatím půjdem dolů. 24, jako 25 bude co. Jo. Že bych to rašnul na 30? 21, 30 to dáme. Takže co, budu potřebovat méně zabíjet a víc rozbíjet, a? A prostě jakmile uvidím cestu do podzemí, jak tam půjdu. Aniž bych se koukal na materiál. To je sakra. To je samozřejmě, že to může být támhle, a tady větší koncentrace. Je takhle. Tak uvidíme. Ho! Diamant! Co pryč? Bobule nechci. Hardwood nechci. Já málo. Možná, že jsem udělal chybu. Minerál diamant, to je dobrý. Tak. 52,50. Takže potřebuju. Tady už nic nevidíme. To znamená, že prostě půjdu. Teď už zase jenom. Ježíš Maria! Hardwood nikdy nevyhazuje, jo? OK. Jdeme dál, 27. Ježiš, to je to velký. ...23,50, tyjo. Čína se zpozdí, jo. 27, no to nedám, to nemám šanci. Haha, topaz. Tak běžíme domů. Stihnu to? 0,20. Wow, tak to vidíme. Běžíme. Kudy nahoru. Odejít z dolu. 0,40, já to nedám zase. Zkusím schválit takhle zleva teďko. 0,50, to asi ne. 1 hodina, teda. No, možná je šance. Ne, možná je to tady horem trošku kratší. Aby řekl, tady je šance. Je vzácný jak blázen, jo? Tak mně se zdá, že ho mám tady na zahradě plno. Z těch velkých pařezů je hardwood, ne? Ale dobře, jako rozhodně dobrá informace, už to nebudu dělat. Hop. Lehnout. Jo. Prodal jsem papriky. To byly fakt jenom papriky? Jo. OK. 19. Tak, můžu začít třídit věci. 9000 zhruba. Jo, prší! Jo! Takže půjdu znovu do dolu. Jo, už jsem plný. Takže, hele, pošta. Čel jsem článek o tobě v místní novináře. Svědčí, snad je pyšná, jo, takhle to píše máma. Takže, odevzdat předměty. Předměty odevzdat prakticky, všechno asi budu chtít odevzdat. Topazy, ty určitě už mám, ametisty už jsem dělal, diamanty, ty dám někam do truhly pryč, drůzu. Čeká, drůz taky vezmu s sebou. Materiál, semínka jsou mi jedno, cherry bomba je mi jedno.
Broučí maso, tohleto teoreticky můžu dát pálit, to je asi jedno. Takže tyhle ty dvě věci dám doprava. Já třeba sem, tady bude bordel a nejúžitečnější věci. To znamená, tebe to sem dej, tebe sem dej, nějaký jídlo mám u sebe. Pozbírat papriky, rajčata. To znamená, že asi je dobrý se koukat na ty, na takový ty předpovědi. Takový ty fortune tellery, jak se to jmenuje, horoskopy. A když tam není velký štěstí, tak mám farmařit, a když je velký štěstí, tak mám asi jít. Tak mám asi jít do dolů, co? A myslím, že i tenhle ten smrš, že je v takovém tom balíku. To znamená, že já si rovnou ty houby vezmu. A půjdu je tam zkompletovat. Takže věci na kompletování by měly být tady? Ačka, kam jsem dal houby? Hele, by být tady? Jep. Beru všechny houby. Podíváme se na to. Takže špíš, jo, spíš. Zvířat nechci, podzimních nechci, taky ne, taky ne, taky ne, jdem dál. Exotické, že by exotické? Hele, ha, to jde. Fialová houba, červená houba, smrš. Potřebuje. Takže fialová houba, smrš, ostatní věci ne. Ryby nemám. Hele, počkat, já mám tenhle ten, já mám ten železný ingot. Kolik mám slizáku? Železný ingot a možná pokud mám 100 slizáku, vůbec. Železný ingot beru, naopak, nechci sebou lišku, obyčejnou houbu, tohle, tohle, tohle to prodám. Budu mít zítra 10 000 a bude. Takže není tady zlatý rajče, jedno zlatý rajče odevzdat. Ty odevzdat zlatý rajče, všechny rajčata, jsou věci na jídlo, to budu jíst v podzemí, tohle to odevzdám do kompletace, ale to celkem hotový. A navíc tyhle ty věci se dají jíst celkem rozumně, co? A ty bobule obzvlášť jsou dobrý. Já se podívám i na pláž. Hele, ty jo, takových červíčků. Jo, a kniha k tomu. Našel jsem ztracenou knihu. Mobule, směs, ano. Tady je quest. Teoreticky jako přem dešti by mohli chytat jiný ryby, co? Nikdo přinese 30 měděná ruda, chci vědět, nejsou nějaké vzácné kameny. Při dodání si je můžete nechat, to je pěkný, no. Takže teoreticky, to teoreticky budu schopný získat v podzemí. Půjdu na pláž, podívám se, co tady je. A tady je ta hrachor. Máš jich tam plno, ale budeš potřebovat ještě víc než plno. Dobře, dobře. Fakt mi vadí, jak ten panel přeblikává ze zhradu. Další. Dobře, že jsem jo, ježek, to taky potřebuji. Hele, a tamhle někdo. Jsi tu pokece? Co jsi dáš? Starý námořník, prodám tento starý amulet a něco mi říká, že ho ještě nepotřebuješ, mládenče. Okay. Ten tady rozvoj posledně nebyl. Přemýšlím, jestli třeba může být něco takového, jako že tady bude jenom při dešti nebo něco takového. A to je žádný žížalky. Takže hodně věcí na zkompletování. Už tam strajvová. Svačinka, ano. Tři.
Takže, co to je? Cože to mám? Nějaký houby, jo? Ty budou to všem tady nalevo dole. Vůbec netuším. Houba? Sakra, tak to jsem se měl přinést. Poučení pro příště, takže jedna houba, tak, fialová houba, smrš, ještě potřebuji červenou houbu a mrkev a případně nějaký javorový syrup, jaký budu mít. Mrkev i javorový syrup jsou plně dosažitelný. Tak, co mám dál? Mám tady mořského ježka, ten je v nějaký sbírce barev nebo něco takového a železný ingot, to je tam napravo. A tak kde je sbírka barev? Výtvarná místnost, to bude ono, co? Ne. Rybí nádrž tady určitě ne, kotelna. Dobrodruha ne, tady jo, kotelna. Tady ne, místnost s trezorem, to je určitě ne. Zeď s věstníkem, to bude asi tady. Jo, balíček barev, takže věstník a kotelna. Pojď. Věstník. Ne. Ne. Jo. Balíček kováře. No a teďko se podívám, jak jsem plný. Hele, a prakticky všechny ty věci jsem schopný sníst, takže to je dobrý. Takže to mi vůbec nevadí, že to sebou tahám do podzemí. Mám tady tři nepoužitelné věci, všechno ostatní se dá sníst. Takže to sněm. 11, 10, má paráda. Vrnou s ním smrže. Jdeme se dostat do třicítky. Nic nevidím. Já bych řekl, že tyhle ty totemy, jak jsem říkal, že, jsou, že si představuji, že to jsou teleporty, tak já mám pocit, že jeden je na pláži, hele, sakra, to bobuli chci, jeden je na pláži a já mám pocit, že takový ten totem, co jsem získal, takový ten teleportační, že to bude asi ono. Dva hrozně hustý. No a teďko podle mě tam v tom podzemí vydržím fakt dlouho. A hlavně už mám úplně všemocnej ten meč, nebo aspoň se mi to zatím zdá na ty příšery, se kterými se potkávám. Pojď 25, a co potřebujeme? Potřebujeme hrozně moc mědi? Hele, tady nic, tady to páže nic není. Dobře. Druzu jsem dostal. Ha, taky bordel. Ale. Takže tebe chci. A to je důlčík? Poskakováka, schválně si vezmeme meč. Tady není žádný nepřítel. Slis, tady taky ne. Třeba bourání drůza. Pustě. Zatím to bylo tak, že v každém desátém patře byla nějaká jakože velká odměna, nějaký předmět. Takže už se těším na třicítku. Ještě se tady podíváme do krabičky. Hele, zrada.
To je dobrý. Tak, sníme sladké ovoce. Hrozny, ano. Asi stačí, jdeme patro. Je, já jsem nezal tu krabici, zrovna jsem tam kvůli ní byl. Ach jo, dvojka. Jednička. Broučí hlava. Byl misklik. Hele, křemen. A tamhle cesta do podzemí. A tamhle uhlík, který jsem říkal, že potřebu. 16 hodin paráda. Hala, to je zase odměnová oblast. Už se mi nevejde. Co zahodím? Jednu trávu. Dále můžu sníst. Třeba tohle. 18 hodin pohoda. Tak a teďka už se potřebuji cestu do podzemí. Do 30 a tam by asi mohlo být něco dobrýho. No, takže fakt potřebuji prokopat cestu do podzemí. Ano. Jako na zavolanou. Tak, to je dobrý. 30. Zkusím 35. Ho, to je to pá jinak. Co to je za kamení? Hele, cesta další okolo. Já tak nějak jako čekám, že už by tady někde mohlo být to železo. Pořád jenom měď. Vidím úplnej prd doslova. Jediná ruda a drůza. Ha, počkat, tady jsme nějaký panáčci. Asi musím zabít typu. To jsou... Kamenný panáčci nějaký. Bude záznam kdy? Někde okolo večera? Na YouTube chodí, je záznam jeden díl po druhém. To znamená, že tenhle ten záznam tam bude asi za 5 dní, něco takový. Hele, tenhle kamen jsem možná ještě neviděl. Pojď, ať se železo. Ne, ametyst. Kolik hodin? 20. To ještě jde. Sakra. Hele, mrkev, tu potřebu. Jo, ale mrkev si nemůžu... Hele, zleva na mě nějaký netopír. Inventář je plný, to je pravdačka, tak a něco s ním. Dělej s město. Ano. Jo, a tyhle ty netopíří křídla, já potřebuji. Těch potřebuji asi 10 na zkompletování něčeho. Takže co teď můžu dělat? A mě ty spodle nepotřebuji, ty už jsem použil. Míza, těch mám taky hromadu.
asi jsem prošel okolo takového toho panáčka. Já. Panáček, který dropuje kameň. Hele, něco jsem, tam je něco novýho. Co chci, železná ruda. Počka, železnou rudu, ani nevím, z čeho jsem to získal. Co můžu zahodit? Hrachové. Z čeho to, hele, cesta jdu. Tamhle je takový ten krystal, tak když ho vidím, jak se pro něj dojdu. Tenhle ten kámen zase vypadá trošku jinak. Ale drůza hustě. Netopíří křídla žádný. Ha. Ha, panáčku. Cože, nejde. Kameny panáče, jo, z něj je železná ruda. Tak to je super. A málo energie celkem, tak sníme tyhle hrozné. 22:40. Není mnoho času. Ještě jedné. Ano, tím bych měl být schopný sebrat tohle. Ač. Co to bylo tohleto pískání? Tohle jsou ty panášci. Tady vypadá, že něco na zemi. Není. Neměníš 33? Panáček, co dává železo. Ha, ten mě zajímá. Ne, žádný železo z něj. Druza hustě. Blbý, že nic nevidím. Já, mě je jasný, že bych si mohl dát louč na zem. Ale panáček. Takže nejde pode mnou. Teďka jsem jenom kámen, křemen. 23:40. Pojď. 34, pojď, to musíme dát. Já bych řekl, že i za cenu toho, že tady omdlím, to vyplatí, ne? Tady je zase něco, možná amety zase, nebo co? Ale teďko, hele, tam je panáček, který dává železo možná. Hele, no, musíme. Jo! 30, ne? 35, jo, jo, dokonce tady ani neumřu. Bude to stihnu. Nebo rozhodně je šance ho stihnout. A získal jsem nějakou železnou rudu. 35. Já to stíhám. Já většinou každý den na Twitchi nahraju víc než jeden díl. S tím, že na YouTube to jde co den to díl. No, hej, prostě naučil z krumpáče, naučil se jak vytvořit přeměna. Co to znamená? Co můžu přeměňovat na železo? Učnost krumpáče, jaký nevím co. Strašně moc, že bych měl 10 tisíc, že bych měl 10 tisíc, pojď, pojďme. Jak je zabesný, není zač. Jo, takže co to je přeměna? To mi nedává smysl. Vše drůza, kovář může otevřít. Jo, takže hodně budu otevírat drůzy teďko. Schromažďuje data spojení zásejtosti půdy a úrovni cukru v rostlinách, aby zkrátil potřebu čerstvý meloun z tvé farmy. Demetrius, super. A přesně proto já tady mám jeden meloun. Takže, počka, co odevzdám? Já si mu odevzdám nějaký... Kolik mám čeho? Odevzdám tohle, druhu neodevzdám, to naopak chci já. Tohle odevzdám. Tohle budu chtít péct, tohle prodám, tohle odevzdám, tohle můžu zkompletovat. Tohle ještě nemůžu zkompletovat, ale budu to chtít na kompletaci. Tohle budu teďko chtít upéct. Tohle to je bordel, že? To je na prodej taky.
pás. A takhle nebudu řešit. Takže jenom takhle 6 drus mám? Takže jdeme pést. Ty vyhoď. Ty pojď sem. Ametyst podle mě už umíme, ne? Takže ametyst taky pryč. Netopíří křídla dáme. Teoreticky jsem, že? Hla. Hej, drůza, diamant. Takže. Tohle to je na kompletaci, ale ještě nemůžu kompletovat. Tohle to jsou věci, co můžu odevzdat. Jdeme ke kovářovi, ale na to nebudu mít peníze, ty jo. Jo, a melon chci. Nemám? Že bych fakt všechny ty předchozí melony prodal? To jsem fakt blbý. No, tak já musím zalejt. Budu potřebovat na pláž, tam najdu nějaký věci a... Prodám to tomu rybářovi, ty mi dostává peníze a tím bych mohl mít na rozbíjení drůz. Jako tyhle ty zalévače jsou absolutně kritický. Je. Zalej jsem. Jo jasně, já vím, co jsem chtěl. Já jsem chtěl něco vyrobit, ale nemohl jsem, protože jsem neměl dost... Měděný rudy, tuším. A to byly možná ty pípy na stromy, ale těch jsem udělal asi tolik, kolik chci, takže asi mi to v zásadě jedno. Už nemám skoro žádnou energii. Tak dneska si do dolů moc nepůjdu. Potud dobrý. Tak vezmu si rovnou ty věci na pálení zase. Jdeme pálit. Abry. Tak. Žálky nevidíme. Vezmeme si kosu, abych nemeskliknul. Nejsem si jistý, jestli jsem zálel úplně všechny políčka. Snad to. Tady nic nevidím, ani quest, mimo bohužel nemám. Prolezeme odpadky. Jo, já si tak obvinem baťoch rovno. Prodáváme letní semínka. Hej! Tak je luxusní batoh, byl zvýšen na 36. Hej! Dost dobrý. Tak, můžu něco prodat? Můžu ti prodat mrkev, to nechci. Taky nic není, ne? Že se aspoň urodíte napravo. Jenom. To já doufám, že za to... Pff, těch drus mám strašně moc, ne? Těch
mám 12. Doufám, že bude vykupovat řasy. Jo, to já můžu zarybařit, co? No, to asi udělám. Já zarybařím, abych měl peníze. Jo, 11.50, to znamená, že to je nejhorší doba chytání v moře. Hala, ryba. Tilápia, nový rekord. Asi rybařit můžu prvně, ne? Ale bliká mi tam vykřičník, co to může být? Ryba další. Hej, perfekt. Parma, nový rekord, to je dobrý, takže zajímá mě tohle. Studie plodin, přineste mu milion, škoda. Jo, F-ko je tohle. Sběr, promluvte s Clintem. Clint přinese 30 měděných rud, do prčic jsem blbej, co? Jsem zase všechno rozstavil. 41, jo, mám to. To znamená, že já u něj za to dostanu peníze a rovnou si... A, on tady není. A rovnou si budu moc nechat ty věci rozstavit. Teda rozbít růzy. Takže odešel kovář. Takže za prvé, jak mu to mám odevzdat? Za prvé, jestli to je Clint, jo. Jo, takhle. Všechny rudy. Jak jsem chtěl, skvěle. Zdá se, že rudy nemají své žádný vzácný kameny. To nevadí. Dám ti zpět, tady odměna. Tak a teďko si za tu odměnu nechám rozbít všechny kameny. To prvé, co je tohle? To je nějaký kryptonit zase. Skamenělý slizák. Jíl napřed. To přesně vyjde, ne? Ty seš co, žula, tu už jsem právě měl. Kámen napřed. Už jsem asi taky měl. Nekolit. Mětě napřed. Něco, co neznám. Břidlice, to jsem asi neměl. Uhlí. Takže zase to též, ne? Vejce bou, jo takhle, tak možná teď si... A železná ruda, železná ruda! Kalci, ten už byl. A měď, super. No a já si myslím, že teďko dostanu v muzeu další posun. Byl jsem tady v popelnici? Takže za prvé, tady jsou dvě nové knihy. Už je rok, začal přátel s místním obyvatelem, mám dobrý pocit, také poštou posílají dárky a jejich tajné rodinné recepty. Taková pomoc se vždy hodí. Okay. Ježiš, začnete pěstovat velké množství plodin, může si být jistý, že vás najednou navštíví vrány. Pak zjistíte, že posnídali vaši tvrdou práci. Jeden způsob zabránit, postavit strašáky, to dělám. Nezapomeňte, že strašáci mají omezené působnosti, pokud je farma velká, jich potřeba víc. Můžu jít přehled o zaplašených vránách. Ano. Sběratelští strašáci nejsou jen na ozdobu, fungují stejně jako standardní model. Počkat, neměl já jsem nějaký sběratelský strašáka? Možná. No to je dobrý, ale na to by jsem nechtěl kliknout. Běž pryč, já chci kliknout na tohle. Ne, nechci na tebe rybařit. Jak na něj jde kliknout? Prvé diamant. Hej! Odměna. A všechny ty ostatní věci už tady jsou, jo? Pojď mi odměnu. Nábytek, to je úplně na nic. To už posledně i tu druhou jsem dostal, co? To je úplně na nic. Mám něco na kompletování věcí? Mám mrkev. To
To je asi všecko. No tak tam půjdeme odevzat mrkev, abych ji náhodou nesněl. A když mi pak zbyde nějaká energie, tak budu třeba kopat stromy nebo něco. Krabí pas bych si mohl koupit. Nebo možná i vyrobit. A to potřebuje železo, co? No, pro železo půjdu pak. Asi zítra. Tady to snad mám. Takže mrkev, mrkev, to je tady nalevo dole, podle mě. To já jsem ji tam určitě dál už, ne? Není tam dobrý. Takže chybí mi jedna poslední věc a to bude javorovej syrup a bude. Jinak nic nemám. Ale někdo, kdo jste to hráli, řekněte mi, jestli tyhle ty věci jako minerály, který kalcit, třeba tyhle ty věci nebo tak dále, jestli je mám prodávat, anebo jestli se budou hodit v pokročilejší fázi hry. Jestli je mám hordovat, nebo je mám prodávat. Já zatím budu hordovat, zatím budu skladovat. Cože? Cože? To je nějak... Jo, takhle já jsem to seřadil. Třeba takhle. Meloun nemám. Tak, měděná ruda. Pěkně si upečeme železo. Hohoho. Potom asi půjde pes nějaký ty křemeny, nebo co? Kde je křemen? Myslím si, že budou hotové houby. Jsou hotové houby. Hele, červená houba. Tam mi podle mě stačí a bude. A budu tam něco hotového. A taky tady mám běžnou houbu, to tam taky může někam stačit. Už si nepamatuju kam, ale ono. Zali to mám. Dobrý. Takže, co odevzdej? Sem budu dávat ty minerály všechny? Sem budu dávat minerály, tyjo. Si budu muset udělat speciální truhlu na minerály. Nemám truhlu, předám dřív. Jdeme něco posekat. Dvě železo? Ne, to jsou křemeny. Zajímavý, nejsem schopný se zatřást tím stromem? Třeba kdybych si jim zatřást a spadly by z něj šišky nebo něco takového? A to, že ne. Takže co můžu vyrobit? Hele, přeměna. Tři měděný ingoty na... To je ono. Na železnej. No tak to je dobrý. A na co bych to teoreticky potřeboval? Tenhle ten základní sprinkler teda asi nechci, když už, když vidím, že už jde i lepší. Ty. Zpracovaný křemen. Pozemský krystal. Míň čas o polovinu. Jsou věci. Elixír života. Fialová houba. Smrš, černá houba, liška. Elixír života. Vaření. Ty krávo. Energie plus 200. Zdraví plus 80. Aha, tak asi vím, na co mi jsou houby. Neboli, čekat, co? Tak uděláme houbovou truhlu tady? Kolik můžu dát truhla? Jednu. Takže, jak to děláme?
Tak tady tam prdnu truhlu nahoru, která bude na houby a minerály. Takže se, ne, neserazovat. Houba. Houba, houba. I křemen asi ne. Tohle asi ne. Takže budu chtít se seřadit minerály a houby. Houba, houba. Budu tam dát tyhle ty věci na stromy. Houba, houba. Těchhle si furt nám stojí. To je minerál, že bych tam dával i železo a tyhle ty věci. Dobře, budu tam dát tyhle ty věci. Minerál, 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 minerál. Už se mi to nevejde. Ha, takže stavební materiál bude furt tady. Minerál, minerál. Dřevo bude tady. Hele, tady je nějaký bordel ještě. To znamená, že pece možná přesunu sem. Houby, věci na stromy, minerály. Rudy taky, věci na pečení, tohle ne, věci na stromy. Tak, prodat, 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 nějaký nábytek, no tak ten prdnu domů. Ty. Ty jsi bordel, korály asi na prodej, hele, dubová pryskyřice další. No, pá celka rozumě. Ty jsi bordel. Jo, já budu chtít tu recyklačku rychle. Jak se staví recyklačka? Ečko. Kde to je? Pec. Recyklátor! Hej, postavit! Kamení, dříví, železný ingot. Jdeme na to. Ečko, tak já prodám teďko. Tohle, tohle. Tím jsem, že nejsem jistý, jestli mám. Talápy mám, parmu mám. Zajímavý, že jsem úplně ze začátku chytal sardinky a takovýhle věci, a teďko vůbec? To nedám. Tak, obecný semínka. Sem. To tady nemá co dělat. Chaluhy, vaření k sobě. Třeba tak. To chci. Kamení chci, železo chci. Železo by mělo být tady, železo je tady. Vytvoř recyklátor. Potom. Takže kam dám recyklátor? Recyklátor dám sem vedle bordelu. A jak to bude fungovat? Si tohle to vezmu. Všecko. Čeká, tohle ne, to je questový. Ne. Bordel, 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 bordel. Tak, obu předpokážte. Cože, to trvá tak dlouho? To ani není instantní. Takže těch recyklátorů asi taky upotřeba několik. Pa, pa, pa. Tak, tady jsou tyhle prevíti. Tohle dám sem zpracovaný křemen. Ten teda bude nalevo nahoře. Prostě nedá projít. Pest? To vypadá, jak by ten strom byl dvojtej. Ty pojď sem. Ještě můžeme něco pokácet. Sekera. Ten je nějaký moc hustý.
Ty krávo, velký netopír, pomoc, pomoc. Cože? To je sova, aha. Takže odevzat předměty. Neboli. Ty pojď sem, ty pojď sem, ty pojď sem. No spůjde doleva. To je tak všecko, co potřebuji, můžu jít spát. Hele, tady jsem to zrecykloval nějaký křemen asi. Jo, to byly brejle asi, co? Z brejlí bude křemen. Předpokládám, že z driftwoodu bude normální wood. No, yes. OK. Nic se pořádně nestalo. Co mi to řekne tady? Věštkyně. Jsou dnes velmi šťastní. Vy nasnažíš se zaplatit štěstí. To znamená, že půjdu do podzemí. Hej. Co to mám? Ty jsou ještě, ty ještě nejsou hotový. Rajče, paprika. To by možná mohlo i znamenat to, že budu mít fakt dobrou sklizeň, co? Takže hohoho. To je něco, něco, takže vezmu jeden bordel. Teďko vyzkouším třeba papír, co to dělá. To byla asi vláknina, no vlastně, to asi dává smysl. Tak, a teďko jsem potřebuju nějaký zase předměty. Dobrý, špatný, mám paprika, mám dobrá, špatná, dobrý. Rajče, je tady nějaký. Třeba borůvka. Ty krávo, to dává hodně. Já se vezmu tyhle tři borůvky sebou do podzemí. Ostatní věci asi prodám. Prodej, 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 bílý řasit. Kaluhy, zpracovaný křen si nechám. Priky si nechám. Je tady něco questového? Tady něco questové. Já si chaluhy dám takhle sem, protože občas se poptávají lidi. Jo, ne, nemám zalito. A musíme do toho podzemí, sakra, nedal jsem si obraz. Já takhle sem nemůžu. Dobrý. Tak, ty pojď sem, jdeme zalejt a půjdem. To je dobrý, no. Je to zajímavý, že v době, zrovna ve chvíli, kdy jsem získal skutečnou železnou rudu, tak jsem získal možnost přeměňovat měděnou rudu na železnou rudu. Jsem se naučil ovládat, to je dobrý. Ale už mám celkem dlouhý díl, takže já si udělám tohle ten den asi jako poslední. By mě zajímalo. Já jako předpokládám, že tohle trojitý zalití asi potřebuje trojnásobek vody.
Ale nevím, jestli třeba spotřebuje i trojnásobek energie. Tak, to je dobrý. Sněz, prosím tě, jednu borůvku. Ano. Tak. Asi ještě jednu borůvku. A můžeme do podzemí. Zavalení štěstí. Hele, hele, hele. Ačka, to se vezme. To bylo z čeho? To bylo z novy? Jeden předmět, jedny brejle. Ježiš, to je tak špatný. Tohle to ani nebudu brát. Ano, mám teďko velký inventář, takže bych mohl. Já jsem získal 3 ty svícny. Nový quest. Přinese 25 měděná ruda, dobrý. Můžeš si je nechat, tak to je dobrý. To už jsme vyzkoušeli a to funguje pěkně. Prostě to je prostě 250 zadarmo. Bageta, drsně. Bageta bude určitě zahodněné. Jde to. A jde rovno do 35, nebo kde jsem byl posledně. Aha, to má jak v pytle. Co trasuje? Aha. No to asi stačí. Takže teďko mi stačí tady rozbíjet, dokud nenajdu cestu dál. Jo. Takže vezme si tohle a pojdou. Fakt hodně mědi. To jsou další křídlo. Takže ty brouky už nemusím zabíjet, ne? Podle mě to už nemám žádný bonus. Ale nevím. Ha, co je tohle to za věc? Vždycky podezřelý, když takhle to pozadí změní. Když jsem získal. Netopír. Nálet netopíru. Ještě jeden zleva dole. Pěkně. Ha, cesta do podzemí. To je dobrý. Další. Ametyst. Jste mi ještě nikdo neřekl. Já jste jako tyhle předměty furt budu nechávat. Ale vůbec netuším. Jdeme do podzemí. Dřevo. Hele, kamenný panáček. 40 damage jsem mu dal? To není možný, ne? Tady nic není. Už mám moc energie. Ještě není potřeba. Druza.
Star podzemí, dobrý. 37, jo. Jo, a do 40, a to je quest navíc nějaký. Hele. Všedrůza, ať už to znamená cokoliv. Nic. Měděný rudy. Ale panáček. Vypadá, jako by chodil o takovém chodítku pro starý lidi. Kámen. Uhlí. Drůza hustě. Ha, netopír. Dobrý. Taky dobrý. Hahaha, to je topas nebo zlato? Myslím, že už jsem to i neviděl, ale pamatuju si to. Topas. Já jsem se jenom pamatoval, že to bylo takový zlatý. Hele, mrkev. Mrkev už nepotřebuju, ale můžu jí sníst. Tak, co mi dává mi... Ty. Směs, ano. Si tu bagetu musím sníst. Kde pak je cesta do podzemí? Na to, že bych měl mít hrozný štěstí, tak nic moc teda. A to může být i tím, že jenom už to nevidím, že to bude jde ve tmě. To znamená jako netopír. Jo, a to je topáž, to je ještě velký. Beru. Beru. Dolu. Sem 39. Rozbít. Trošku jinak možná tyhle ty pícháky. Jakhle, tady zase něco, ale je tady tma. Kamenů mám fakt hodně, jasně, a vy jste říkal něco jako, že když mám 99 kamení. Ano. Že jsem schopný si udělat cestu do podzemí sám. Nemám moc energie, musím učit i z trasy. 20-10. To se moc stačí. Ale cesta do podzemí, tady vezmu měď a budeme ve 40. Schválně se podívám, jestli tady ještě není nějaká odměnová oblast. Ale to bude netopír, to je dobrý. Jsou tuším 10 netopířích křídel. Bude jich mám tyko jak 5, 6. 7, 8. No to je to asi kašlo a jdeme dolů. Hej! 40. Prak? Drži jste prak, vykřičí. Jak pak se používá prak? Používá kameny jako náboj. S tím budu extra neschopný, jako to si můžete být úplně jistý. Takže to celý takhle posuneme. Sekera. 21 jdeme ještě níž. Hohoho, hohoho, to jsou úplně nějaké nové věci. Ha, zmrzlá sela, to jsem potřeboval něco. Já takhle. Ha. Takže tady zase...
Tady zase budu potřebovat účinnější krumpáče, protože tady už je to asi takhle všechno na dvakrát. Já ty rampouchy jsme si o něčem. Hele. Já bych těch netopířích křídel už nás bude dost. Teda ty mají o dost víc životu. Hele, hele, a tohle to by mohlo být železná ruda. To by mohla být železná ruda. 22,40. Hele, vezmu tam ten křemen nahoře. To oni na mě už můžu. He, krystalové ovoce. Uhlí. Všechno? Nic. Pojď, buď železo. Hej, hej, hej! Pěkně. Ty nic, 23, 30. Ale ještě můžu trošku níž. No dobře, to asi ničemu nevadí. Mě to jasný a železo je dobrý. Sakra. Nic moc. Železo dobrý. 0,30, to už musím běžet. Slezu dolů. Musím rovnou ven a dojít dolů. Řekl bych, že to ještě stíhám. Ale bude to hodně, hodně těsný. Tyjo. Bože, po 40 je železo. Tímhle si ukončím díl. Gemmy jako ametistu většinou dárky. Okay. Tak já se budu nechávat stejně. A radši mi neříkej takový ty věci, že od 40. levelu mám železo. To. Kdybych, na to, kdybych si to přečet dřív, tak bych byl zklamaný, že na to nepřišel sám. Prsten válečníka vytvořit. Cože? Borůvky jsou úplně všemocný. Borůvky jsou všemocný. Tak. Jak to vypadá ještě s tím teďko? Žijeme z naší země, co to je? Vítejte v, to jsem ještě nevěděl, většina měst má před obchodem smíšeným zbožím sezónní kalendář. Ano, zkontrol, aby se zvědce v místním komitě děje také nabídku prací. Ano, to jsem zjistil. Věštkyně. Jsou dnes mírně rozrušení štěstí, nebude nic moc, no. Takže, předpověď počasí, to je na zítra, ne? Zítra bude nádherný sluší, ne? Tak čtem jen. Zná, že dneska do dolů nepůjdu. Tak a měl bych mít dost železní rudy. Kde pak je? A. Slušný množství železné rudy. Co houby? Ty jsem to už včera vybíral. Hm, nemám pravdu. Zda to je obyčejná houba? A červená houba, že jo? Takže, co to je? Nefrit, hustě, zmrzlá, hustě. Tebe budu chtít a tebe rozstavíme. Měď, dobrý. Nějaký houby, dobrý. Hele, tyhle ty křídla podle mě už. Tam mám podle jenom dvě, já bych mám podle devět teďka.
nic tady. Cože? Jsem to sekerou rozbil. Dvě právě. Po jedna méně než potřebuji, myslím. Broučí maso. Ale univerzální bordel bude tady, takže ty budeš tady. Ty budeš tady, to je hodně dobrý. Ametisty. S sebou vezmu všecko. Všecko si to vezmu sebou, to si dám jak naházet. Zalejvat budu večer třeba. Hele, počkat, co ty malony nejsou tady? Nejsou. Quest, cesta do střů země. Zase se nad, až na dno dolů, ho ho ho. Sběr, promluvte s Clintem. A půl ke Clintovi. Tak jo. Chryzantem. Hrachor. Vyžel teďko hodně plný inventář. Ten prakt, jo. Rybolovu naživu, dvě parmice, jdeme tam. Úlovky si můžete nechat, takže dojdem pro dvě parmice, ty mám nalevo. Já nemám dvě, co? Já nemám dvě. Ale kolem poledne se určitě parmice chytají, takže to bych mohl dokonce chytit. Kam teďko? Teďko jdu ke kovářovi. A nebo nejdřív půjdem na pláž. Nejdřív půjdem, jo, a kovář je, ten má v devíti? Jo, tak to je ideální. Jo, počkej, já jsem říkal, že stříhnu díl, co sakra jsem zapomněl. Tak, nějaký peníze mám. Chci rozbít drůzy. Za prvé, zmrzlá drůza. Hoho, esko jsem získal. Mramor, to jsem měl nebo ne? Měď, to už byla. To jsem asi ještě neměl. Malachy. Tenhle ten kamínek už jsem měl, to je nějaký hovno. Prachovec. Jíl. Aha. Tři železní rudy, drsně. A tak něco. To já bych řekl, že tím budu mít zkompletovaný podle mě helvet. Myslím, že tady nic dalšího nechci koupit. Ty jo, ale do takových další oblasti asi budu potřebovat Iron Pickaxe, co? No, no to 5000. Darovat věci. Jedna, hustě, dva, tři. Počkat, ne, tohle to jsem. Ne, já jsem tohle je totiž součást nějaký receptu. Má odměna. Ho, ho, ho. Po dvou dokonce? Zpívající kámen dává tóny a nábytek. To je strašně na nic. Když v začátku dával semínka, bylo to lepší. 9.30, tak zkusíme chytat ty pa... Jo, počkat, počkat, Clint chtěl vidět měděnou rudu. To je totiž takový divný, že když přijete ze předu, tak je jakoby obchodník, když přijete ze zadu, tak je jakoby jednotlivec. Fakt divný. Peníze, dobrý, rybaření, to už víme, do středu země víme. Přinést tomu meloun. Pam chce pít, kašlu na to. Ten praxi fakt asi dám někam jenom trošku. To mi není zase tak příjemné, jak to dělám. Prvé kopy. Triloby. A to už jsme měli, co? Tohle je podle mě strašně drahá věc.
Duhová ulita. Mám ještě hromadu těch hub, co? Kterýma možná i něco dokončím. Podle mě nějakou tou fialovou houbou nebo modrou houbou nebo co to. Jsem plnej? Takže co je nejméně cený? Asi tohle. Já ty kašlu na ty nábytky, ne? Na to úplně kašlu. Pro mě je to úplně bezcený. Korál. Třeba bublinky. Jo takhle, a já ani nebudu moc nic pořádně chytat, co? Krystalové ovoce, to je pošlo dobrý. Ach jo, ach jo, ach jo. A předpokládám, že na to bude rybaření dva dny, jo. Tak to můžu dát tady teda třeba. Já teď hold půjdu odevzdat nějaký ty předměty, co mám do komunitního centra. Ty teleporty by to chtěl. Takový menší fast travel. Čekat, já u Pěra budu schopný pom prodat, podle mě něco. On je celkem univerzální obchodník, ne? Tak, kde jsou houby? Zkusíme třeba takhle odsud. Ryby nemám teďko. Na ve věstníku bude nějaký bordel. Exotické sklizně. No, tak, tady bude fialová houba někde. Cože? Hej, nemám? Červená houba taky funguje. Tohle mám! Skal jsem. Dar. Hustě! Nevím, co znamená sběr plus 2. To asi bude štěstí. Dar podzimu. Takže tohle je zase věc zpívající kámen. To aspoň co trošku dělá, ne? Jíl, asi nebudu. A tohle je pro mě bezcenný. Tohle je pro všeho úplně všemocný. Podzimní sklizně, hele. Jeden. To je nic. Takže tady už to je skoro hotový. Podíváme se na další věci. To bá, ne, to není špíš, spíš. To jsou kvalitní věci, to zatím nemáme. Tady podle mě nic nemáme. Chybí něco. Tady vůbec nemám zvířecí věci. Ale teďko už budu schopný investovat teoreticky do něčeho. Co je tohle? Sladká brambora, podzimní věci. Výtvarná místnost, rybí nádrž, bez šance. Kotel na zlato nemám, tohle si potřebuji těch 10, jasně to už skoro mám. Tohle to jsem teďko měl, ale odevzdal jsem to a ohnivý křiště. A trezor, ok, tak si to koupím něco za 2500, uvidíme co to bude. A nebo, možná radši ne, jo. Tak mám plný inventář, abych ještě nedostal nějaký předmět. Jsem ještě nezalil, co? Zdravíčko. Já chci další batoh. Takže co ti můžu prodat? Můžu ti prodat houby. To zní dobře. 1750, liška. Já bych řekl, že ty houby se tam vytvářejí fakt často. Míza. To se asi nechám. Hrachorvaný. Krystalové ovoce si asi taky nechám. No, to celkově pá dobře. Maková semínka, až takhle, já si můžu něco na podzim koupit, co? Pšenice. Létě nebo podzim? V létě. Čekáte něco novýho? V létě. Čekáte, jsou úplně nějaký nový věci. Chmelová sazenice. Zde v létě. Trus trvá, ale pak se vytváří plody. Roste na mřížovině. Mřížovinu asi nemá. V létě nebo na podzim, kukuřičná semínka vyrostá po první sklizni, bude stále vytvářet plodiny. Hustě! Takže to vypadá, že tohle je úplně geniální věc. Že to zasadím na začátku léta a potom to budu prostě sklízet pořád a pořád a pořád. Zasaďte v létě nebo na podzim, dokonce i teďko to můžu klidně udělat, že? Já bych řekl, že do tohohle to asi investuju všecko. Slunečnicová, zasaďte na podzim. Za 8 dní vyroste velká slunečnice. Co velká?
Při sklizni získáte další semínka, takže se tam možná i bude rozmnožovat. Tapety, podlaha, semenáček. Na jaře... Ovoce nese v létě. Roste pouze, pokud je neobsazeno. V létě ovoce nese na podzim. Na podzim. Hele, já to mám dokonce. Radši půjdeme do kurníku. Ne, to nechci. Takže teďko můžu rybařit, mám dost inventáře. Čekat nějaký obyčejný věci na jídlo. Jsou věci tam na prodej. Tohleto pole můžu prodat dokonce rybářovi. Takže tím si ještě uvolním inventář, tak jo. Proč jsem předtím nerybařil? Já jsem ještě pořád nezalejval, na to nesmím zapomenout. Jakože to musím, podle mě před 8 hodinou, abych to vůbec věděl. Třeba to budou bublinky. Nevidím. Wow. Začátek byl divokej. Jo, to bude něco vzácný, něco takového jsem ještě neviděl. No. A to bude něco normálně, to bude ta parnice. Jedna, třeba dvě. Co ta kuchyň? Kde jsem schopný si usisát kuchyň? To je nějaká jiná ryba. Tu nějak 120 centiáků. Já bych řekl, tu nějakou už jsem jednou ulovil. A to je parnice. Perfektamente. Super. 25 cm. Takže za prvé. Krabí past, jo. To možná budu chtít. To jsem schopný si vyrobit. Laminátový prut nechci, to mám. Se vyrábí krabí past. 3 železné ingoty a 40 dříví. To se vyrobím. Příjemná, protože tím se mi splní krabí věc. Nepřicházíš s prázdnou, chyla parmice je velmi zrušující. Dobrý plavci, tady je tvá odměna, blahopřeji, dobrý. Rybaření by bylo. Takže vytvoříme si železa. Z nich si vytvořím... Já počkej, já ještě chci prodat vlastně ty rybice. Prodat, hustě. Nějaká plnou taky, ty a to ve prachu. Krabí pasci vyrobím. 1500, ty to možná. Uvažoval jsem, jestli si ji nekoupím. Výroba byla lepší.
Předpokládám, a to bude něco takového, jakože když to dáme do řeky, tak to může být slimák, nebo šnek, nebo co to je. Nebo nějaký, nebo rák, zatímco když to dáme do moře, tak to může být kráp nebo humr. A potom ještě nějaký hvězdice možná, něco takové. Když si musíš si domů vylepšit. A to se dělá u tý, u Robin, tesařka, že jo? Nahoře. Hele, to jsou železa, takže si to budu moct vyrobit, tak není zalito. Pim. Ne. Pim, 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 pim. Železný ingot, vyrob si krabí pás, nemám dřevo. Urobin, jo. Tak, asi furt nemám dřevo dost. Tebe nechci. Tady nesmyslný minerály, kam já dávám, ty dám doleva? Počkej, dáme naší železnou rudu tavit. Dáváme sem zpracovaný křemen, uhlí, železo, míza, ne, topaz, normální křemen, rudu sem dávám taky? Kasel, hele, tohle ne, mramor, ten už tam byl, zpívající kámen, se asi do baráku, tohle nechci, to je na jídlo, to je na jídlo, železný ingot, měď. Počkat, měď můžu tavit, co? Můžeme tavit. Teď budu potřebovat posekat nějaký strom. Hele, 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 hele. To se do toho dubu se to vytváří celkem dost, to vypadá. Potřebuji 40 dřeva, mám ho 39, tak. Krabí past. Tak a půjdu jí umístit do nějaký vody. Teoreticky by to mohlo fungovat i tady, aby že to je asi nejmenší pravděpodobno. Já hlavně doufám teda, že si pomůžu moc zjít ven zase. Že? Předpokládám, že si zase budu moc zjít ven. Hala, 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 něco. Jo, to je takový ten dehet, ne? A ten je taky potřeba na nějakou součást. Ten je potřeba na... takovýto kombo. Mě překvapuje. Počkat, kam jsem to dal na ty? Tady ještě byly dva duby někde, ne? Teda dva javory? Že by to bylo... Jo, ono to na těch dvou, který nejsou vidět. Už tohle to pokácím. To jenom na jedno? Já si... Cože? A jdeme zalejvat, no. Hele, borůvky. Co je tohle? Řetkvička. Zalévání v tomhle tom počasí bude fakt špatný. V této týdenní době, protože přestanu vidět, co už je zaletý a co. Tak, chci doleva.
Dobře. Oh, sakra. Už jsem ulovené. Tak jasně, třeba bílý rasy. No, bych mohl ještě chvíli vydržet. Je. Těch recyklátorů ještě budu potřebovat víc. Já už je to mám v pytle. Tady už vůbec nevidím. Takže já předpokládám, že třeba tady. Ne. Sakra. Ano, nenechávejte zalejvání na poslední okamžik. Myslím, že už mám tady dvě a je to. Myslím, že teďka mám hotovo. Seber, měděná ruda, podle všeho. Můžu. Jdeme spát, 23:30. Zní rozumně. Tak a tím se s vámi rozloučím. Uvidíme, jestli se něco stane, tím stříhnu díl na YouTube. Takže děkuji vám za pozornost, uvidíme se příště. Tak čau.